Marta Jandová nám prezradila, ako trávi víkendy, ako sa ma priznala, z veľkomesta doslova uteká. Marta Jandová je pracovne vyťažená a tak hľadá únikovú cestu, ako si najlepšie oddychnúť. Takto trávi svoje víkendy. Ako by zvyknete tráviť víkendy, keď máte čas? Když máme voľný víkend, když nemám žiadne vystoupení a nic, tak väčšinou jezdíme na chatu, pretože tam to niekde vypadá, ako by som zastavil čas. Zapálíme krb. Máme tam sice televizi, ale žádnou přípojku, takže tam akorát můžeme pustit nějaký DVDčko. Hodně tam vaříme, hodně tam jako trávíme spolu takovýho jako kvalitního času. Tak toto je ideální návod na to, ako si poriadne oddychnout v lone prírody. Není tam žádný schon, skvěle se tam spí. Takže většinou usneme s Maruškou po 8 a vstáváme v 7 ráno. Takže vždycky z chaty jezdíme, vypadáme jak miminka. Jsme odpočatí, šťastní. Mobil ale nevypínam. Slúži jej ako fotoaparát. Rada totiž zachytáva zaujímavé momenty. Snažím sa hodne pracovať. Je fakt, že tam vypínáme už kvôli tomu, že tam máme i hodne fyzické práce. Třeba práve na tý zahrádce. Sympatická speváčka ale líčidla necháva doma. Nelíčem sa, udělám si drdol. A jdeme dobře. Houpáte sa na houpat. My tam máme takový starý, fakt starý buk. A jednu takovou silnou větev, která tam visí asi v 8 metrech, tak se tam chci zavěsit nějaký krásný závěsný křeslo. Maruškavá houpačka je nějak křeslo, abych konečně měla místo, kde se sama můžu číst nějakou knížku. Tak toto je skvělý nápad. Čo poviete? Martina Štefánková, televízia JOJ. Dnes je to všetko, ale s horúcimi novinkami prídeme rozhodne aj zajtra. Majte pekný zvyšok dňa.